Milovníci rychlých kol z Bystřete. Od 15. do 27. září se koná letošní autosalon ve Frankfurtu, který vítá na 1000 vystavovatelů ze všech koutů světa. Hyundai má na domácím autosalonu jeden z největších stánků, neboť zde již v roce 1994 otevřel své vývojové a výzkumné centrum. A v hesenské metropoli představuje řadu novinek. Mezi ně patří evropské provedení Hyundai i20 Active, i30 Turbo nebo i30N. Nové Santa Fe se představuje s novou třídimenzionální čelní maskou, odlišnými nárazníky, jinými letkami pro denní svícení či hranatými koncovkami výfuku. V rámci bezpečnosti se toto SUV může pochlubit celou řadou nových systémů, mezi něž patří autonomní brzdy, vylepšený tempomat, detekce vozů ve slepém úhlu, monitoring jízdních pruhů, varování před kolizemi nebo automatické přepínání dálkových světel. Do premiérových pater trhu míří i Concept Vision G-Coupé s kódovým označením HCD16. Hyundai v Ženevě také představuje modely Ecus a Genesis. Vision G, our promise that the future of mobility looks great. The best is yet to come. Hyundai. New thinking. New possibilities. V poslední době se množí případy zranění způsobené nesprávným použitím nárukávníků. Ty vás chrání před pořezáním, při manipulaci s ostrým materiálem, před stržnými ranami a škrábanci nebo před zašpiněním pokožky. Jak nárukávníky správně použít? Palec provlékněte otvorem a celou délku nárukávníku důkladně navlékněte. V případě poškození nárukávník ihned vyměňte. Chraňte své zdraví.